Nebojte se, vám o život nejde. Běžné problémy ornitologa očima výtvarníků. Do 31. září v Národním muzeu. Běžný obrázek, který se naskýtá v České republice lidem, když procházejí pod linkami elektrického vedení. Tohle je příběh 5 čápů bílých, kteří byli součástí asi 30kusového hejna při cestě do Afriky. Pro nocování si vybrali na usednutí sloupy elektrického vedení. Ráno už odlétlo pouze 25 z celkového počtu. 5 z nich našlo na místě svého odpočinku smrt. Kolik jich opravdu do Afriky doletí, se můžeme pouze dohadovat. Jenom v České republice je 3/4 milionu takových sloupů. Na těchto zařízeních hyne vše od velikosti drobných ptáků, například poštolky, až po velikány, jako jsou čápy či orly. Sloupy usmrcují 24 hodin denně desítky druhů, tisíce jedinců. Poštolka obecná patří mezi ty menší druhy, které se stávají častou obětí sloupů. Pokud opeřenec není usmrcen okamžitě, je vidět nejdříve, jak se mění barva jednoho ze stojáků. Začíná tmavnout. Téměř vždy jsou zraněny končetiny nakříž tělem, to znamená stoják a křídlo. V letních měsících ptáci popálení elektrickým obloukem postupně umírají pomalou a strašnou smrtí. A to nejenom bolestí, ale jsou doslova zaživa sežráni červy. Je strašné dívat se na to, jak živým ptákům odpadávají křídla a stojáky. Káně lesní patří mezi středně velké druhy. Tento druh je také častou obětí sloupů smrti. Drobná krvavá skvrna na polštářcích stojáku ukazuje místo, kudy elektrický výboj opustil ptačí tělo. Pták zraněný elektrickým proudem už jenom apaticky čeká na smrt. Po čase stoják tmavne, až se úplně odlamuje od těla. Přitom stačí tak málo, jenom mít úctu k životu jiných. Jak tohle utrpení skončit, je známo,
Jenom je nutné přiznat si náš lidský omyl v konstrukcích elektrických zařízení a rychle všechno změnit na technologie, které jsou vůči ptákům v krajině šetrnější.